Takže já ještě teda něco málo organizačně k našemu festivalu, který se zdárně zahajuje právě v této chvíli. Vítáme vás už proto, že jsme neočekávali, spíš jsme nevěděli do poslední chvíle, kolik vás bude, a vidím, že tohle kulina se polovina. Přivítáte rádi na kapelu, teda na pódiu kapelu, ve které hraje Matez, Olaf, Shevin, White a Sejča. Kapela, která se říká Bruno Unit, přátelé, a hraje vám jam, který pořádá Ivan Honzák se mnou, a letos, přátelé, jestli dá pán Bůh a všechny okolnosti kolem. Teda zdrojníka, které byli za mnou, má za sebou historii, jak jsem říkal, dneska celý večer, celé odpoledne se bude točit kolem kapel, které na Moravě vznikaly, zanikaly, proplouvaly, místily se navzájem. A kapela Bůrej vlastně je odkazem někde dál Nemočiny a Tyrkisu a podobně. A všechny tyhle muzikanti už mají za sebou, jako mnoho z hrajících dnešního večera, mají za sebou velkou historii. Akorát někteří mezi tím museli postavit dům, někteří museli vychovat děti, někteří museli zbankrotovat tři podniky, někteří museli nějaké podniky budovat. A proto pro mnoha letech se dali dohromady v roce 2008 muzikanti, kteří jsou klub nás má za sebou třetí kapelu, ještě ne zcela úplně, protože na posteli dnešní den hraje Blu-ray! Tam chci plout, tam chci plout, tam kde zpívá, kdo si prout, tam si zpívá prout, tam chci plout, tam chci plout, tam se skrývá, tam chci plout, tam se snívá, tam chci plout, tam je můj tichý kout.
ten tichý kout, tam chci plout, a tam chci plout, tam kde zpívá, ten kdo já znám, chci pro tam si zpívá. Samozřejmě děkujeme také zvukaři, který nám postupem času vyrobil úplně exkluzivní zvuk i nahoře. Nevím, jak to bylo dole. A samozřejmě pořadatelům. Zde, vítám kapelu Bluegrass Comeback 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takové počnosti jsme ještě neviděl, přátelé, ale vítám vás, tedy tak jako všichni kapely předtím. Oh,